Vážení a milí přátelé, nádherný, krásný, úžasný kocourek Albertíček srdíčkový. Tady v útulečku vás zdraví, je v hlavní kočičí skupině. Já jsem si chlapečka chtěla natočit dole v kuchyni, protože on je takový putovní kocourek, ale on potom přešel sem, takže si ho natáčím tady u sebe na okýnku. Je to chlapeček, který přišel do útulku s velkou ránou v oblasti krku. Přáteličkové, a pokračujeme dále. Krásný kocourek, já jsem musela navázat na videjko, protože jsem mezi tím měla telefonát a nechce se mi to nedotočit do konce. Je to krásný kocourek, má to hodně za sebou, má chronicky nemocné ledviny, špatnou krvetvorbu, ale chutná mu a my věříme v takové jakoby naše útulkové zázraky, že ta kočička v podstatě tady u nás může žít šťastný život a že si ten životek užívá a že je to vždycky takový, každá ta kočička napíše takový obrovský příběh, obrovitanananánský příběh, kdy opravdu prochází různými obdobími léčby, poté začleňování a poté ukáže takovou svou jakoby povahu a je to úžasný. On se umí naštvat. Naštvat se umí být miloučký, mazlivoučký a je to takový opravdu krásný kočičí kluk, kterého milujeme. Mějte se, na shledanou, ozveme se zase.